Občas asi z vás nikdo netuší, jakou mají těžkou práci a co se vším musí potýkat řidiči MHD. Řidiči MHD každou chvíli něco řeší, ať jsou to dopravní nehody, anebo někdo problémový. Tohle všechno musí řidiči umět, aby se mohli bránit, protože to prostě jinak nejde, s těma lidma se nejde domluvit. Lidi jsou prostě dneska všelijaký a prostě to nikdo nechápe. Řidič autobusu má jinak jenom na starosti, aby se cítili cestující bezpečí, bezpečí, bezpečí. Řidiči autobusu i trolejbusu prostě to řeší dennodenně, protože to lidi nechápou. Řidiči autobusu a trolejbusu řeší tohle všechno denně, protože to prostě nechápou. Lidi vůbec nechápou, jak se v MHD mají chovat. Lidi v MHDčkách vůbec nevnímají. Například ty lidi neví, že se tam nechodí vyzvávat nebo obtěžovat cestující, protože tohle všechno je napsáno v přepravních podmínkách a jestli se z toho něco poruší, řidič má právo vyloučit vás z přepravy. Pokud tak neučiníte, řidič může zavolat policii. Policie na vás vyvede, ať už chcete nebo ne. Policie zde jde respekt, ale opravdu jde respekt. Policie taky má právo, nebo spíš nemá právo. Autobusy jezdí po silnici, trolejbusy taktéž, jenomže to nikoho nezajímá. Jenomže řidiči by vám mohli říct, zatím, co se ostatní vezou, já to řídím.